Ahoj, připravili jsme si pro vás naprosto unikátní produkt. Videokurzy ke zkoušce odborné způsobilosti. V mnoha hodinách procházíme všechny otázky, manipulaci se všemi možnými zbraněmi, které vás můžou potkat u zkoušky, i rady a ukázky ke střelbě. Všechny tyhle materiály dohromady mají více než 17 hodin. Otázkám se věnujeme 14 hodin, manipulaci se zbraněmi 2,5 hodiny a střelbě necelou hodinku. Takže i když jde o videokurs, je velmi výživný. Náš videokurs by měl být hlavně doplněk prezenčního kurzu. Ale teorie, který se věnujeme absolutně nejvíc času ze všeho, ta se na těch kurzech běžně zanedbává. Je to extrémní přínos, protože každou otázku si projdeme, každou rozebereme, každou vysvětlíme. Ke zkouškám odborné způsobilosti jsme za roky učení připravili přes 1000 lidí. A všichni prošli maximálně dobře, jak to jenom šlo. Někteří i s pochvalou od komisaře. Víme, co funguje, víme, co si budete pamatovat a všechno tohle jsme dali do našich videí. A teď si dáme pár minut ukázek, abyste viděli, do čeho s náma jdete. Otázka 834. Postiženého v bezvědomí, který je zasažen elektrickým proudem. Samozřejmě za B nejprve izolujeme od zdroje elektrického proudu. Nechcete se do obvodu zapojit vy a naopak chcete co nejrychleji odpojit toho člověka, aby jim ten proud neprobíhal. Odpovědi A a C jsou úplný nesmysl. Ačko možná, když ho chcete podlejt, aby se vám propek rovnoměrně, a Cčko, to byste se zapojili i vy a skákali byste tam oba. Otázka číslo 645. Pokud je útočníků více, správná odpověď je C, může nutná obrana směřovat proti kterémukoliv z nich. Nemusíte zkoumat, kdo je kápo. Budete se bránit proti tomu, koho budete mít po ruce. Špatné odpovědi jsou tady A a B. Jak už jsem říkala, nemusíte zkoumat, kdo jim velí a taky ty facky nemusíte rozdělovat rovnoměrně. Jak jsem říkala, že se dá přetáhnout horem, že si uděláte takové účko. Důležité je konce prstu sem na drážky, dlaň sem na drážky, udělám obrácené U a můžu přetahovat. Přetahovat budu tím stylem, že levou rukou, nebo respektive tou slabou, budu tahat k sobě a pravou, tou silnou, budu tlačit od sebe. Manipulace s AR-15 pro leváka hodně záleží na tom, jakou zbraň konkrétně dostanete. Je to proto, že ty, které jsou víc původní, víc tradiční, byly dělaný hodně pro praváky a leváci měli smůlu. Poslední dobou výrobci myslejí konečně i na leváky a zbraně mají třeba oboustranné pojistky, některé mají i oboustranné záchyty závěru i záchyty zásobníku. Pro jistotu si ukážeme, jak ji ovládat u té staré varianty, která je dělaná víc pro praváka. Na kurzech nebo i na samotné zkoušce se můžete setkat s tím, že vám instruktoři nebo komisař určí bezpečný prostor. Bezpečný prostor a bezpečný směr jsou technicky vzato dva odlišné pojmy. Vůbec spolu nesouvisí a každý znamená něco jiného. Každopádně počítejte s tím, že pokud se tohle dozvíte, jde o přeřek, nikdo se vás nesnaží nějak nachytat. Zachycení závěru a záchytu. Jak jsme si říkali, je to velice podobné jako u čízy. Tohle je záchyt závěru. Potřebujeme ho nadzvednout. Výhodou tady je, že většina lidí tam dosáhne pravým palcem rovnou. Takže trošku změním uchop, zatáhnu dozadu, mám zachyceno. Pokud potřebujete zjistit, jaké je vaše dominantní oko, dá se to udělat třeba tak, že si z prstů uděláte takovýhle diamantík a pak se tou štěrbinkou na něco podíváte. A teď zjistíte, že se díváte svým pravým okem. To zjistíte například tak, že jedno z těch očí zavřete. Já když zavřu levé oko, tak pořád vidím na objektiv. Pokud bych zavřel pravé oko, tak objektiv nevidím. Moje dominantní oko je pravé. Můžete to udělat proti sobě v zrcadle. Zjistíte to. Nabijte 5 nábojů do zbraně a připravte se ke střelbě. Náš revolver má 6 komor válce. Nabíjím 5 nábojů. Co to pro mě znamená, je, že tu prázdnou komoru válce dám pod kohout, abych měl jistotu, že hned první rána vystřelí. Při zavírání válce si to hezky nastavím, to jsme si ukazovali u manipulace s revolverem.
ke střelbě připraven.